Zdravím vás, dámy a pánové, a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát jsem si vybral hru Blokáde 3D, je to free-to-play hra na Steamu, tudíž můžete volně stahovat, určitě vyzkoušejte. Tak, na začátek bych vás rád upozornil, že je to tak mírně rage hra, tudíž kdyby mi ulítlo nějaký ostřejší slovíčko, tak mi ho prosím odpusťte. No, taky bych vám strašně rád poděkoval za 240 lajků, co mám u posledního Minecraft videa. Je to pro mě neuvěřitelné číslo a jsem za to rád, že se vám video líbilo. No, tohleto video bude taky malinko kratší, zase to bude taková ukázečka a bude záležet čistě na vás, jestli budete chtít další video, nebo se pustíme do nějaké jiné hry. Tak já to nebudu zdržovat a pustíme se do hraní. Vybereme si třeba versus mod, jsou dva týmy proti sobě, to je asi podle mě takový nejjednodušší. A budeme hrát třeba tady 22 lidí ze 32. Já většinou vždycky hraju za snajpera, tak si ho vyzkoušíme. Doufám, že to nebudu moc failit, ať se teda zase byste se aspoň měli čemu usmát, no uvidíme. Takže jsme v modrém týmu. Tak akorát, že tohle je taková nepřehledná mapa, že jsem kolikrát hrál na takových lepších, jako když jsou venku a je to zajímavější, no uvidíme. Nebudeme ji rovnou zavrhávat, třeba nás ještě příjemně překvapí. To jo, tak tohle to bylo těsný. Tohle to ani nevím, jestli je s náma nebo není, no předpokládám, že asi ano. A jdeme na ně na tlouštíky červený. Tak, tohle to vypadá, že jsem asi zabil jednoho prvního, nebo ne? Dobře, zabili mě, ano, přiznávám. Zatím to nerage quitnu. Tyjo, no, tak pěkný, pěkný. Takhle se ta hra hraje, ano, takže kdyby si někdo chtěl třeba zahrát, tak mě můžete pozvat do hry, já vám ukážu, jak se to hraje správně. Tak, protože v této hře si můžete koupit i premium účet a máte hodně výhod, jo, takže já ho nemám. Tudíž nemám žádný zbraně, granáty a takovýhle, mám akorát tady tuto základní výbavičku, která mi hod prostě musí stačit. Tak, vím akorát, že mám lopatku, nějaký bloky. No je to možný, já ho ani netrefím, tyjo. No, tak tohle to bude video zase, opravdu. Tak, kde se šlouštíku? Nějaký červený pán na holení? Ty jsi asi s náma, předpokládám. Já musím mířit asi spíš teda na hlavu, podle mě. Přebijeme si. Tak, a teď už určitě někoho zabiju, už to cítím v kostech. Tak, máme jednoho, hurá. Tak, tohle to by byl konec videa, zabili jsme určitě jednoho. A tím bychom to možná mohli ukončit. Ne, samozřejmě dělám si srandu, ještě chvilinku budeme hrát, ale zase tohle to byl pro mě velký úspěch, zabili jsme. Dokonce už máme dva body jako skóre, což je slušný, ano. Je zajímavý, že když hraju za kamerou, tak jsem většinou třeba první nebo druhý. No, to prostě asi. Tak, máme ho, headshot. Ten dostal teda. Tak, další, super. Tak, ty brďo, teď jsem teda dal hodně killů. Ne, já jsem si sakra, já jsem si drona musel přebíjet. No, je to možný. No, jinak natáčím to opět ve Full HD, doufám, že ta kvalita je pro vás lepší. Sice upload teda trvá trošičku déle, no, ale tak co bych pro vás samozřejmě neudělal, že ano. Jinak blížíme se k hranici 1900 odběratelů, nebo 1900 odběratelů, za což vám strašně moc děkuju. Nikdy bych nedoufal, že tohleto číslo někdy dosáhnu. Tam nahoře. Parchat jeden. Tyjo, teď tam bude určitě někde za rohem, že jo? Trefil jsem ho nebo netrefil? Jo, jo, tak jsem ho stihnul zabít. No, aspoň jednoho, že jo? Tak. Já myslím, že máme skoro 8, což není úplně tak nejhorší, jak vidíte, nejvíc má tady 22, no, tak to se moc nelišíme, že jo, samozřejmě. No, já bych to možná tady ukončil, jako ukázka by to mohlo stačit, záleží na vás, jestli budete chtít další video, záleží taky na počtu lajků, samozřejmě,
Hranici lajků znáte pro další díl, je to stále 10, neplánuju to zvyšovat zatím. No, já se s váma tímto asi loučím a u dalšího videa zase ahoj.